Starec lidi, Mike Godwin je tady dneska. Unboxing a rychlý test. Hele, mám tady něco, čemu jsem neodolal. Včera jsem o tom mluvil na streamu. Chlapi, holení. Hele, pro každého je to trošku problém. Hlavně to zdržuje, otravuje. Já jsem strašná konzerva. A tak se holím už asi úplně od toho, kdy mě tady Glens vyrostl první chlup, tak se holím normálně klasickýma žiletkama. Normálně klasický žiletkový strojek, myslím, že od Wilkinsonu. A prostě jednou týdně to škrábnu dolů, takže na videích je to vidět. Já už jsem si říkal, že udělám i nějaký video, jakože hele, začneme unboxing oholenej, pak si dám pár dní pauzu. Tableček uděláme trošku zarostlej a úplně to nebudu třeba holit 14 dní s takovým tím decentním plnovou sem prostě dáme finální stůl, ale není na to čas a nálada. Každopádně, hele, nedávno jsem zháněl na svou roztomilou palici strojek na zastřihování vlasů. Sehnal jsem suprovej, na ten jsem nedělal unboxing, protože prostě zastřihování vlasů, hele, je to strojek asi za 3 500 korun, když tak ho ukážu potom v koupelce, protože budeme zkoušet jiný strojek. A jsem strašně spokojený. Jo, fakt pecka, u těch zastřihovačů vlasů a tak dále se vyplatí nešetřit, protože já jsem měl třeba levnější strojky, kolikrát jsem si těma zubama zajel do šišky, krev, tohle, tamto, to samý na hubě, jo, když se holím, tak prostě nesnáším, když se mě ten stroj někde zasekne, nebo mě kudlá, nebo prostě něco. No a proběhl jsem datartem, což asi proběhne každý, když se dívá po holicích strojcích a po kdečem prostě, jo. A uviděl jsem jeden stroj, který mě nedal tak trošku spát. Vypadá to jak strojek na žiletky, takový ten univerzální, třeba žilet, jo, a valím. Má to vyměny břity a má to zvládnout oholit prej jakýkoliv vousy, bez kudlání, dohladka, na sucho, na vlhko, prostě jak všecko chci. Jmenuje se to, je to od Philipsu, jmenuje se to One Blade. A hledal jsem verze, hele, břity to má stejný, jde tam jenom potom o ten komfort, o baterku, o signalizaci, o nástavce, etc., etc., etc. Našel jsem na jednom shopu, hele, nemám to od nich zaplacený tu reklamu, nic prostě, jo. Podle čeho to doručili tady. A podíváme se dovnitř, jdeme to rozbalit, já jsem na to strašně zvědavý. Já doufám, že mi neposlali pomeranč, protože ten strojek stojí asi 2400 korun, oni ho měli za necelou dvojku, nebo tak nějak, v akci. Tady vždycky, hej, krabice jako kráva, krabice úplně jako do neznáma, a pak tam uvnitř najdeš, tyjo, tohle, hej, to je lepší než bublinková folie, prdím na to. No jasně, a pak tam uvnitř najdeš něco takového. Takže One Blade Pro, když se vyhneme lesku, tak paráda, One Blade Pro. Já jsem na to hrozně zvědavý. Takže vám budu schovávat krabici, serepes. Už to povoluje. Nestručný četa. Nástup, teď to všechno vyletělo, paráda, pytel. Dobrý. To všechno vyletělo, povolilo, křuplo. Návod. Stojan. Nabíjecí stojan. Což je docela paráda. Nabíječka. To je takový jako příplatek skoro litra navíc za to, že máš nabíjecí stojan, jo. Ne, v pohodě, hele. Co v tom ještě rychlá, kámo? V tobě bude něco schovaný, tyjo, nějaký tájo. A nebo jsem v tobě něco posral. To je jedno. No okej, okay. Nabíjecí stojan. Že vytáhnu nabíječku. Tady takhle. Konektor je jednoznačný, nejde otočit, takhle zapíchnu. Můžu jít nabíjet prostě ve stojanu. Okej, okay. To mě strašně těší. To mi dělá fakt radost. No a teď se dostat k tomu holicímu strojku. To už půjde. Super. Hej prostě. Menták, tyjo. Rozfláká celou krabici. Holicí strojek, malý, jednoduchý, příjemný, sympatický, ještě oblepený, a evidentně, že to prostě nebylo otevřený, jo, což je prostě paráda. Tady je signalizace displeje, zapnout, vypnout, bomba. Já už se úplně těším, až to zkusím, protože fakt já jsem těch holicích strojků vyzkoušel strašně moc různých. A prostě vždycky jsem se vrátil k žiletkám, tak třeba tohle bude strojek, který mě ukecá k tomu, abych se k žiletkám nevracel. A nabíjím, jo. Super, když ho zapnu na poprvé, baterie je vybitá. Fajn,
Jdeme ho dát nabíjet, já si tam najdu někde elektriku. Jdeme ho dát nabíjet a půjdeme ho vyzkoušet. Jak to vypadá, když nabijím? Tady mám display a budou se mi ukazovat procenta nabití. Tak, já rozloupnu káblík, což se možná mohl udělat jako první. Ale je dobrý, že vidím, že baterka je vybitá. Hle, nabíjí se do plného několik hodin, vydrží potom asi 2 hodiny provozu, non-stop. Jo. S tou signalizací procent nabití baterie, to je takový další malý komfort. Navíc, OK. Tak, už se nemusím bát, že mi to spadne ze stolu. A poslední věc, která je tady úplně hafořuchec, je takovýhle nástavec, kterým si můžu měnit výšku pro střih vousů. Takhle bych to měl nasadit. Hershoft. Jak bych to měl nasadit? Tady, už to vidím. Tady je taková záklapka. Záklopka. To bude zajímavý to do toho dostat. Jo. A měním si výšku. Aha, měním si výšku zástřihu. Což taky nemusí být úplně špatný, umí od 0,4 mm do 10 mm výška zástřihu. OK. Nechám to nabít, aspoň na pár procent. A půjdeme pak do kuchyně, do koupelky, sorry bando. Vezmu si telefon, Xiaomi Pocophone F1 a všichni ukazují, jak je to hrozně jednoduchý se s tím holit, takže budu držet telefon, natáčet se a zkusím se ofidlit. Uvidíme, co z toho vyleze a sdělím vám svůj pocit. Než půjdeme do té koupelky, než se to nabíjá, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost. A chcete na to odkaz? Když tak do komentářů, jestli na to chcete odkaz, kde jsem to koupil. A myslím si, že i na mé oblíbené Optimě to bude sehnat, domluvím se s Lukášem, jak vám tam nachystá nějakou zajímavou cenu. 5% baterie, ukazuje to po 5% nabití, jo? 5%, byla tam 0, teď tam skáče 5%. OK, jdeme na to. Tak, natáčel jsem video na Vapevlog, teď jsme v koupelce u mě, vrchol skepse začíná. Tohle, budeme vyzkoušet na tomhle. Já nejsem teďka nějak jako úplně zarostlej. Jsou to 2 dny, co jsem se holil, že jo? Ale každopádně, hele, co jsem natáčel video? 55% baterie. 30 minut? 35 minut? Plus minus? Já se chci vidět v zrcadle. Takže jdeme to zkusit. Se bojím, tyjo, bojím. Vole! Čumím! No okej. Okay. Hladkost oholení. Úplně do hladka to není, ale hele, mám to na sucho. Jo. Mám to na sucho. To půjde do hladka. Hej, ale já spíš jakože čumím. Jsem zvědavý na jinou věc. To trošku kolabuje s tím světlem. Problém každého chlapa pod bradou.
To je fantazie, ty jo. Pecka. Jednou mě malinko zakudla, teďka tady, jste si toho všimli, jak jsem se cuknul. Každopádně, hej, to je boží, tyjo, to se mě fakt líbí. Vy mě na břitu potom, tady je přímo naznačení, jo, hej, přelož se s tím světlem. Tady je přímo, jo, můžete to vidět, tady je přímo naznačení, vyklepnu ten břit, dám druhý, měl by prej vydržet 4 měsíce, když se budu holit 2x týdně. Ale teda jako za mě velký překvápko, To jsem fakt nečekal, to se mě líbí, z toho mám radost, jo. Z toho mám opravdovou radost. Trošku mě štve, že tady mám kolapsy, ale já bych zase musel tu kameru držet furt stejně nehejbací. Ale dobrý jako. Byla velká skepse, mám z toho opravdu potěšení a radost. První holicí strojek na ksicht, jako na vousy, u kterého můžu říct, že je fakt superový. Zkusím potom s dalšíma vousama, bude docela zajímavý. Každopádně nabitý to bylo docela rychle. Jo, můžu říct, že kolik 55% baterie za půl hodiny, to je docela OK, to není žádný problém. A to je všechno. Jsem spokojený. Lidi, mějte se, díky za kukec, užijte si život. Rozmazlujte se, já jsem měl fakt takovej strach, no máš, že zaskoupím nějakou kravinu. Tady prostě. Tohle to byla nejhorší pičovina, jakou jsem mohl totiž koupit. To byla úplně bohová, brutální tragédie. Pak tady mám tenhle ten strojek, ten není špatný, ale strašně rád za pudla. Prostě úplně strašně rád tě chytne. A hlavně pod bradou si člověk musí dávat majzla a podobně. Takže hej, Filip se chválím. Filip vymyslel něco, co je fakt dobrý. Lidi, mějte se hezky. Uvidíme se u dalšího videa. Čau.